Přejeme krásný den všem příznivcům silniční cyklistiky, nejenom italské Giro dnes startuje na jihu Itálie. Na mapě té cyklistické vrcholné silniční Evropy se už usadil svým 51. ročníkem závod Míru juniorů. Ten má dnes na programu svou královskou etapu, která startuje za 5 minut v Teplicích a bude cílovat zhruba ve 17:45 v německém Olbernhau. Etapa, která je dlouhá 117 kilometrů, na trati čekají na závodníky 3 vrchařské prémie toho nejvyššího kalibru. 2 sprinterské prémie jsou potom krátce po startu. Závod Míru tedy dnes má na programu svou třetí etapu, ta včerejší, druhá odpolední. Ta pro nás dopadla nejlépe, jak mohla. Závodník českého reprezentačního výběru Krištof Král dokázal vyspurtovat vítězství před 2 dánskými závodníky, tedy Albertem Wittnem Philipsenem a Theodorem Stormem. Včera ten velmi nebezpečný spurt Krištof Král právě zvládl jako nejlepší spurtér. My už se díváme na peloton, který je připraven ke startu, a před tou páskou, která zatím drží závodníky na těch startovních pozicích, stojí ti, kteří si v těch jednotlivých soutěžích. V zeleném dresu z našeho pohledu na levé straně stojí Slovinec Angera. To je dres vedoucího muže bodovací soutěže. Slovinec je v této soutěži druhý, ale protože Albert Witten Philipsen, ten veze na sobě bílý dres, to je tedy ten muž třetí zleva. Angera Vbar je nositelem toho trikotu, ne však jeho držitelem. Po levé ruce Angera Vbara potom stojí nejlepší vrchař tohoto ročníku, kterým je Andrew August z Ameriky. Andrew August, ten byl 2x druhý v etapě, už v té první, potom ve včerejší dopolední časovce, a druhé místo mu patří i v celkové klasifikaci. V bílém dresu nejlepšího závodníka bodovací soutěže pak stojí Albert Philipsen, muž, který vyhrál včerejší prémii. Včera byl druhý v té odpolední etapě, když jej přespurtoval pouze Krištof Král. V bledě modrém dresu ten závodník, který si tam právě přál hodně štěstí se všemi ostatními, jede Paul Fitzgerald, no a do našeho záběru se bohužel nevešel. Vedoucí muž celého závodu Míru ve žlutém trikotu, jedoucí Nor, Jürgen Nordhagen. Vše je tedy připraveno, zhruba za nějaké 3 minutky by měl odstartovat závod Míru juniorů svou třetí etapou. Hned krátce po startu na závodníky budou čekat ty 2 sprinterské prémie. V tom boji o zelený dres, který momentálně veze Angera Vbar, máme i my své želízko v ohni. Včera druhé místo na prémii pro Krištofa Krále znamenalo 5. místo v této soutěži. No a věřme, že Krištof Král právě ty 2 prémie bude zkoušet vyhrát. Podle reprezentačního trenéra, kterým je pan Petr Kubias, by tam ten plán měl být. Včera si to skvěle rozdělili čeští závodníci. Krištof Král za pomoci Jana Bittnera a Štěpána Zahálky potom dospurtoval na 2. místo. Ale zatím ten zelený trikot je pevně v držení Alberta Philipsena, který vede se 7 body. V prémích se rozdávají 3, 2 a 1 bod pro první 3 závodníky. No a Krištof Král to dnes se rozhodně zkoušet bude. Zkoušet to ale bude s velkou pravděpodobností Albert Philipsen. Dnes bude chtít podržet. No a po těch začne dnešní největší vystoupání na Cínovec, které prověří celý ten peloton. Ale věřme, že on ten kopec je hodně hákový. Závodníci poté, co vystoupají na Cínovec, tak sjedou, pojedou po té české straně Krušných hor a potom sjedou zpátky do Litvínova, no a bude čekat druhé stoupání toho dnešního dne na Mníšek a odtud už se bude překračovat německá hranice, kde později závodníci sjedou do údolí a začne ta třetí horská prémie, která je vypsána na Saifenu. Ta je vypsána na 99. kilometru. Potom jsou ještě 2 vrcholy, které nejsou nějak bodovány, ale z toho loňského roku víme, že to je velmi prudký kopec. V té loňské etapě právě za září už jede ve žlutém dresu. Loni mu patřilo v té etapě 3. místo a 3. místo vybojovali celkově.
který závodníci vyrážejí slavnostním startem do třetí královské etapy, asi nejtěžší etapy letošního závodu Míru juniorů. Ostrý start potom proběhne na té dálnici na Bílinu, zhruba za 1300 metrů. Budeme věřit, že za chvilku uvidíme ten obrázek z doprovodných motocyklů. Už tady máme obrázek kameramana. Závod Míru vyjíždí z Teplického náměstí Svobody a bude se právě pohybovat k té dálnici. Zatím jsou závodníci držení vozem, na kterém je vystoupen z toho střešního okna pan Pavel Mareš, který bude tím startujícím rozhodčím. A myslím, že to začne ve velmi rychlém sledu, protože ta první prémie, ta první sprinterská prémie je už na 11. kilometru. A věříme, že tam bude o ty body bojovat právě se zeleným a bílým dresem, také dres český reprezentační, tedy Krištof Král. Co se týká české účasti, tak zatím je těsně za první desítkou Pavel Šumpík na 11. místě se ztrátou minutu a dvě vteřiny. Ale myslím, že po dnešní etapě bude všechno jinak. A Pavel Šumpík bude právě zkoušet být v té první skupině, která bude dnes formovat, troufnu si říct, i pozdějšího vítěze tohoto ročníku závodu Míru. V průběžném vedení je Jürgen Nordhagen, který zatím vyhrál dvě etapy, jak tu první litoměřickou, tak včerejší časovku. A v obou těchto etapách mu dokázal sekundovat pouze Andrew August z výběru Spojených států. Muž, který zvítězil při nedělní Grand Prix West Bohemia. Teď už na pravé straně vidíme úřadujícího českého šampiona. Z našeho pohledu tedy na pravé straně úřadující český šampion, který je Martin Bárta. Ten to má zde dobře najeto. Je to Severočech, takže i ta znalost tratě by měla Martinu Bártovi vyhovovat. Pokud se míjel ten ostrůvek, zahlédli jsme tam na chviličku i včerejšího vítěze Krištofa Krále. Teď se nám objeví uprostřed pelotonu. Možná neobjeví, no a tady právě je to místo, kde by měla být ta cedule s kilometrem nula a závodu měl být odbávnut, takže uvidíme, jestli bude hned nějaký pokus o samostatný únik či únik skupiny. Je to velmi na snadě, protože opravdu ta prémie je velmi blízko. Albert Philipsen včera odpoledne prokázal, že o ten zelený dres opravdu bude bojovat se vší urputností. Dokázal si podjet zhruba na 15 kilometrů, nejprve ve dvojici, potom sám. No a nakonec zvítězil na té prémii, která včera rozdávala body do sprinterské soutěže. A dnes tomu nebude jinak, který závodník, který má na sobě bílý dres vedoucího muže bodovací soutěže, no Albert Philipsen je potom druhý o vteřinku i v tom závodě mladíků, tedy juniorů ročníku 2006. Vidíme tedy z Teplic směrem na Bílinu. A myslím, že závod by měl být každým okamžikem odmávnut do své ostré fáze. Do dnešní etapy nastoupilo z původních 141 závodníků 127. Přece jenom už byla nějaká úmrtnost, tam teď velmi nebezpečná situace, když se tam objíždí ty patníky, když jsou jen umělohmotné, tak naštěstí to vše dobře dopadlo. Protože všichni závodníci pokračují, rozhodčí si samozřejmě říkají do vysílačky. Pokud by někdo ze závodníků byl postižen defektem či pádem, tak se někdo čeká cestou na ostrý start, se to pole udržuje kompaktní. Z těch 127 závodníků je 12 Čechů. Zatím oba dva ty české výběry pokračují. Lepšího Čecha už jsme si říkali, Pavel Šumpík je na průběžném 11. místě celkové klasifikace se ztrátou minutu a dvě vteřiny. A dnes tedy bude bojovat právě o tu první desítku a věřme, že Pavel Šumpík dopadne někam dál. Zatím na závod Míru juniorů to vypadá, že si přivezl skvělou formu už ten minulý týden na velké ceně západních Čech.
Na tom byl Pavel Šumpík velmi dobře. Ukázal zvítězit spurtu tříčlené skupiny, ze které odjel pouze Andrew Odast. Ten tedy ale odjel velice fenomenálně. Dalších českých závodníků potom už se jmenovali Martina Bártu, který jede v dresu českého mistra. Tomu patří průběžně 24. příčka. Ztráta minuta a 18 vteřin. Martin Bárta samozřejmě má ještě velkou šanci bojovat dál. Na 36. místě je potom se ztrátou minutu 27 vteřin Jan Bittner. Bratr Pavla Bittnera, věřme, že jej někde sleduje, Pavel Bittner, dnes už závodník World Tourové formace týmu DSM. Krištof Král, vítěz včerejší etapy, tomu patří průběžně 67. místo, ale to samozřejmě není závodník, který by nějak uvažoval o umístění v celkové klasifikaci a dnes bude jeho úkolem zasportovat na těch dvou prémiích, tedy to je první na 11. kilometru, která bude v Duchcově, a ta druhá na 25. kilometru Dubí. Pak už začne pro Krištofa Krále asi ta těžší část, tedy boj o život a o setrvání v závodě, ale věřme, že Krištof Král už je takovým závodníkem, který to zvládne přejet ty pro něj určitě velké kopce. Velké kopce to budou určitě velké pro každého, ale pro sprintéry to je velmi těžká záležitost. Pokud jsme hovořili o bratrovi Jana Bittnera, Štěpána Zahálku, včera sledoval i bratr Matěj, který se rozjížděl na válcích před časovkou na Tour de l'Isoard. Samozřejmě bráchové si velmi fandí. Štěpán Zahálka je odchovancem místního CK Slavoj Terezín. Bohužel minulou neděli byl postižen pádem na Grand Prix West Bohemia. A i ta první etapa, i to měřická, tady toho při rozjíždění právě Štěpán Zahálka upadl a zatím závodí s mnoha odřeninami. Posledním závodníkem, kterého jsme ještě nemenovali z toho českého prvního výběru, je potom Adam Pešek, příslušník Roman Kreuziger Cycling Academy. No a Roman Kreuziger Cycling Academy zajišťuje i ten druhý český výběr, který jede právě v dresech těchto, tohoto oddílu. No a jeho součástí jsou závodníci Josef Vlk, bratrové Kobrové, tedy Robert Richard, Václav Ježek a Honza Faltýnek. Teď už popředí vidíme těsně za tím autem rozhodčího vykukovat i ten žlutý dres Jergena Nordhagena, který bude obrovským favoritem právě té dnešní královské etapy. Ve žluté helmě po pravé straně od toho vozu potom vidíme Dominika Dunára, slovenského reprezentanta, který závodí v nizozemském týmu Willebrod Forite. Vidíme tam i jednoho z Estonců, vidíme tam polský dres. No a vepředu jsou pečlivě seřazení norští závodníci, kteří se starají právě o ten žlutý dres, tedy Jergena Nordhagena. Jergen Nordhagen tam letos má vynikající sezónu, závodil pouze ve dvou závodech, ale to v jednom zvítězil, tedy v etapovém závodě Eroika. V jeho jednorázové variantě potom obsadil 7. místo. Tady na závodě míru zatím nejskvělejší forma, protože Jergen Nordhagen ten zatím zvítězil v první i v druhé etapě. Jistě se mu nepodařilo pouze v té včerejší sprinterské, která se stala kořistí Krištofa Krále. No a nevím, jestli tam někdo ze závodníků chybí, protože myslím, že ten závod už měl být odmávnut. Tahle vzdálenost už mě připadá. Ostrý start proběhne až na dálnice, takže ten ostrý start byl z bezpečnostních důvodů ještě oddálen. Takže ta etapa bude něco kratší. Ten ostrý start proběhne o trošičku dál. Zhruba po 6 kilometrech. Měl právě na sjezdu na Duchcov a za 5 kilometrů bude rovnou ta sprinterská prémie. Také myslím, že to bude velký švunk hned po ostrém startu.
Albert Philipsen, který jede v bílém dresu, tedy ten dánský závodník. Ten to včera zkusil solo a vyšlo mu to na tu prémii, která byla na 30. kilometru. Z toho Albert Philipsen jel zhruba 15 kilometrů sám a stejně jako Krištof Král, to bude asi boj o ty pozice zrovna na ty dvě sprinterské prémie, no a potom už se vytvoří nějaké gruppetto, které i ve velkých závodech, jako je Giro d'Italia nebo Tour de France, známe právě složenost těch sprinterů. Takže se potom starají o to, aby nechytili limit. Věřme, že se tak bude dít dnes, když se právě vytvoří nějaká velká skupina, která bude pokračovat. My ale budeme věřit i Pavlu Šumpíkovi, který se dnes bude rvát o to celkové pořadí. A věřme, že on bude součástí těch prvních skupin. Takže zatím norské dresy na špici. Stále Pavel Mareš vykloněn z toho vozu. Závod míru juniorů skončí zítra čtvrtou etapou. Uvidíme, kolik závodníků se dostane až do té čtvrté etapy. Dnes to bude velká selekce. Zatím je ale pěkné počasí. Vypadá to, že by ani moc foukalo, ale podle té prognostiky se to počasí mělo zhoršit, což je v Krušných horách většinou problém. No a ty síly po dvou dnech a třech etapách už ubývají, takže dnes to bude velmi těžká zkouška právě pro juniorský peloton. V zelené helmě uprostřed toho pole norský závodník Felix Orn Kristoff, který včera v těch těžkých chvilkách byl právě po ruce žlutému dresu Jørgena Nordhagena. Vidíme, zda to bude jeho parketa i dnes v těch velkých kopcích. A uvidíme to už zanedlouho, protože ten kopec začíná opravdu někdy na 15. kilometru. Tedy stoupání na Cínovec. Zatím v takové pozvolné formě tady právě ta je lehce do kopečka. Takže se závodníci odbočí na Duchcov, kdyby naopak měli začít sjíždět a do Duchcova se přijede z mírného sjezdu. Včera na té rychlostní prémii bojoval právě Štěpán Král se svým jindy týmovým kolegou Pavlem Pickem. Ten zatím jede v bledě modrém dresu nejlepšího závodníka prvních ročníků, tedy prvoročáků juniorů ročníků 2006. Tedy to závěrečné stoupání, po kterém by závodníci měli sjíždět na pravou stranu do Duchcova a tam už se bude odehrát. Pokud jsme hovořili o Giro, který dnes právě startuje na jihu Itálie, na kterém startují i tři čeští závodníci, tedy Jan Hirt, Pepa Černý a také Karel Vacek. Všichni tři tihle závodníci mají napsána i svá jména ve výsledcích tohoto závodu. Závodník juniorů v Terezíně píše už svůj 51. ročník a opravdu touto historií prošlo mnoho a mnoho pozdějších hvězd. Pokud se podíváme do toho zlatého alba, tak hodně mistrů světa počítáme. Právě zde Per Strand Hagenes v roce 2021 zvítězil zde na závodě míru juniorů. No a později to stejné ukázali na mistrovství světa juniorů, které se jelo ve Flandrech. Remco Evenepoel, ten byl v roce 2018 vítězem tohoto závodu míru. No a v loňském roce, tedy v roce 2022, se stal vítězem elitního mistrovství světa v australském Geelongu. No a v té listině vítězů jsou jména jako Brandon McNulty, Mats Pedersen zvítězil v roce 2020 a potom také vyhrál elitní mistrovství světa. Dva zápisy v listině vítězů má i Michal Květkovský, který zvítězil v roce 2014 právě v té elitní kategorii na silniční mistrovství světa. Roman Kreuziger mladší zvítězil v roce 2004 zde na závodě míru a později se stal také právě v italské Veroně v roce 2004 vítězem juniorského mistrovství světa.
Zápis listní vítězů má jich Fabian Cancellara, fenomén časovek, čtyřnásobný mistr světa, vítěz mnoha a mnoha klasických závodů. Tak teď závodníci odbočují doprava na Duchcov. Celému tomu startovnímu poli. S tím, že právě v těchto okamžicích by mělo dojít k tomu ostrému startu a ten peloton už vidí velmi. Stále nedochází k tomu ostrému startu. Teď tam je vidět i ten bílý dres a bílá helma Alberta Pedersena. Philipsena, promiňte. Mats Pedersen mi zůstal v ústech po tom výčtu těch mistrů světa. Albert Philipsen má nakročeno také k tomu, aby mohl závodit právě v těch dalších částech svého cyklistického života v první kategorii. Stále tedy nedochází k odmávnutí toho ostrého startu, zatím tam Pavel Mareš se sklání. Takže možná, že některý z závodníků je postižen nějakým neštěstím. Ale přece jen ta etapa bude dlouhá, takže zatím není kam spěchat. Podle těchto záběrů vidíme, že ten peloton nejede a opravdu se velmi zvolnilo. Takže je dost možné, že se na někoho čeká, že tam někdo je postižen tím defektem. Věřím, že i dnes mi budou chodit bezvadné informace, který mě zásobuje osádka toho neutrálního mechanického vozu, tedy Jiří Patras a Martin Pečenka. Věřím, že tyto informace budeme dostávat i nadále. Právě interpretaci toho radiotour, které jinak obstarává Markéta Jandová. Vedle těch bílých dresů, které patří Albertu Philipsenovi a někomu z členů německé reprezentace, vidíme i Martina Bártu, který tam jde v dresu českého mistra. To je ten muž mezi bílými dresy, který má na sobě tu černozelenou helmu právě týmu Autoedr. Martin Bárta a Krištof Král jsou členy téhle elitní německé formace juniorů. Zásobárna talentů pro Vortourový tým Bora Hansgrohe. To je právě tým Autoedr, kde se scházejí nejlepší sportovci z celé Evropy. A k naší velké radosti jsou tam letos i dva Češi. Martin Bárta a Krištof Král. Martin Bárta už druhým rokem, Krištof Král tím prvním. Teď stále čekáme na ostrý start. Teď ještě stoupání. Všem podle mého soudu by mělo dojít k tomu ostrému startu, ale zatím to, že se na někoho čeká. Do popředí se dostal i český reprezentační dres a teď je závod zastaven, takže opravdu se čeká na někoho, kdo byl postižen nějakým neštěstím. Takže teď se bude zastavovat. Ano, závod už je. Adam Pešek, kterého jsme tam viděli, Pavel Šumpík. Pavel Mareš teď z toho střešního okna vysvětluje, kdyže se bude startovat, ale zatím k tomu ostrému startu nedochází.
celkovém pořadí závodu tedy vede Jørgen Nordhagen před Andrew Augustem z amerického národního týmu. Andrew Augustem ztrácí 15 vteřin než Flot, tedy nizozemec, který je na třetím místě, ten potom ztrácí 640 vteřin. Jako Paul Ficke, který si včera ještě vyzávodil nějaké ty vteřinky. To vypadá, že závodníci trošku skropí ty příkopy před Duchcovem. Ale stále se tam někdo očekává, stále ještě nebyl závod ostře odstartován. Možná, že tam došlo i k nějakému pádu v té pomalé jízdě. Ale teď už se závodníci vracejí do té formace, která by měla odstartovat do ostrého startu třetí etapy. Takže Maďar, jeden z maďarských závodníků, byl postižen defektem zadního kola. A teď už to vypadá, že odstartováno je. Tak závod byl právě odstartován do své ostré fáze a ty nástupy na sebe nedají dlouho čekat. Protože na 11. kilometru je prémie. Závodníci by měli být tedy zhruba na 6. kilometru. Takže rovnou za 5 kilometrů budeme mít ostrý start. Tak věřme, že ta kamera přijde blíže k těm jezdcům, abychom je viděli. Zatím se tady díváme na rozhodčího na motorce, kterým je Jirka Majerčík. No a máme to tady první nástup. Vypadá to na červený dres, který bude patřit možná dánské reprezentaci. Celé se to znovu sjíždí. Věřím, že se to tam dobře připraví právě pro Krištofa Krále. Myslím, že Krištof Král v té skupince byl vidět. Je tam jeden z českých jezdců v bílé helmě. To by tady napovídalo na Štěpána Zahálku, anebo Jana Bittnera, který tam bude pomáhat Krištofu Královi. Myslím, tam i bílý dres vedoucího závodníka bodovací soutěže i sprinterské soutěže, kterým je právě Albert Philipsen. Toho jsme tam zatím ještě nezahledli v té první grupě. A zatím tedy skupinka, ve které jsou snad i závodníci Roman Kreuziger Cycling Academy, kteří by tam měli být také k ruce Krištofu Královi, a Krištof Král si myslím, že tady je právě, to je dres české reprezentace a tmavá helma, to by měl být Krištof Král, který si jede pro ty tři bodíky. Ano, Krištof Král je teď zhruba na třetí pozici. Před ním jeden z norských dresů a myslím, že tam byli vidět i bratři Kobrové, pokud se nemýlím. Tak, teď na špici kanadské dresy. Samozřejmě přesně z tohoto pohledu nepoznáme, kde bude ta prémie. Byla tam i bílá helma Štěpána Zahálky. Rozpurtovávají se tam právě Češi. Teď Štěpán Zahálka, tuším, že vykukuje Krištof Král úplně ve špici za zelenými dresy Roman Kreuziger Cycling Academy. Takže teď ty dva české výběry se semkly kolem Krištofa Krále. Je tam Štěpán Zahálka, je tam Jan Bittner, je tam Krištof Král. Jsou tam i dva zelené dresy Roman Kreuziger Cycling Academy, tedy dresy, které veze ten druhý český výběr.
Tak zatím to vypadá na skvělou práci a skvělou pozici pro české reprezentanty, kteří si teď pomůžou k tomu, aby dovezli Krištofa Krále hned na tu první prémii. No ta druhá potom bude bezprostředně následovat. První prémie tedy na 11. kilometru v Duchcově. Teď právě vidíme Štěpána Hálku, který tam pracuje na špici na tempu. Jsou tam vidět i ty zelené dresy Roman Kreuziger Cycling Academy. Tak kde bude ta prémie? Tady je prémie označena snad 500 a Krištof Král do finále. Je tam i Albert Philipsen, ale nakonec zvítězil někdo úplně jiný. Ten dres se těžko rozeznává. Téměř by to vypadalo na žlutý dres, ale myslím, že žlutý dres to je drobnější závodník, tedy Jürgen Nordhagen. Ten také vozí žluto-černou helmu týmu Jumbo Visma. Takže my si počkáme na ty výsledky tohoto světlého dresu. Krištof Král, ten si tam sáhl rozhodně na body v té prémii, ale vítězství mu nepatřilo. Byl tam i Albert Philipsen. Takže první prémii máme za sebou, my si počkáme na její výsledky. Bychom mohli připsat ty body, zatím Albert Philipsen rozhodně bude držet ten bílý dres. Závodníci výjíždějí z Duchcova. Což je nějaký 13. kilometr závodu a na 22. bude další prémie. Startovní číslo 63, to je vítěz prémie, tedy Senna Remain, závodník nizozemské reprezentace. Na druhém místě potom byl se startovním číslem 8 Albert Philipsen a třetí za jeden bod, tam byl Krištof Král. Takže Senna Remain, ten si připisuje 3 body do sprinterské soutěže. Jsou to jeho první 3 body. 2 body si připisuje i průběžný vítěz Albert Philipsen. Mají celkově 9 a to je zatím úplně pevné vítězství a myslím, že už nemůže být ani překonán. V té zítřejší etapě podíváme se, kolik těch prémií bude. Sprinterské soutěži jsou také 2 prémie zítra. No, zatím to ještě v kapse nemá, Senna Remain. Ale rozdíl 6 bodů. Kdyby se do té soutěže musel teď pustit ještě Ange Ravbar, anebo dobře sprintující Senna Remain. Každopádně k tomu zelenému dresu má průběžně vedoucí závodník sprinterské soutěže je nakročeno velmi dobře. V této soutěží se tedy na druhém místě se 3 body teď usadil i Krištof Král. Se 3 body tam jsou rovnou 3 závodníci, muž, který jede v zeleném dresu, Ange Ravbar. Se 3 body je tam teď i Rena Semain, který zvítězil. A to je dnešní první sprinterské prémii. Se 3 body je tam i Krištof Král. Tak teď stoupání, které by se mělo ještě za Duchcovem zlomit. Potom už to bude taková příprava, která v Dubí, kde bude ta druhá sprinterská prémie, pokračovat právě na stoupání na Cínovec. Teď to vypadá, že jeden z Italů se pustil do samostatného úniku. Bychom tu motorku potřebovali kousíček blíž k pelotonu, abychom rozeznali ty závodníky. A vypadá to na jednoho z Italů. V té první etapě
byl Marco Lorenzo Fin, který byl dlouho, dlouho odjetý. Tak teď už rozeznáme i tohoto závodníka, který se tam pustil do samostatného úniku. Zatím tomu tedy tak není. Ale vypadá to na dres z Quadri Azzurri. Z italského týmu je na tom zatím nejlépe právě Marco Lorenzo Fin, který je na 13. příčce se ztrátou minutu a 3 vteřiny. A teď to vypadá na solidního bezpečáka, který si vytváří tady tenhle italský závodník, který má za sebou to pozdí do kulisu českého středohoří, krásné krajiny kolem Teplic. Ale ten peloton za ním jde velmi rychle. Teď se tady do tohoto táhlého stoupání jede. Vypadá to, že i po větru. A my už máme identifikovaného závodníka Simone Gualdi. Tím Italem, který se teď pouští do samostatného úniku. Závodník, který je na 25. místě průběžného pořadí. Se ztrátou minutu a 21 vteřin. Simone Gualdi, ten letos zatím výborné výsledky, sice nedokončil Chen ve velkém, ale byl druhý v celkové klasifikaci Eroiky juniorů, tedy toho Nations Cupu. V tom jednorázovém závodě Coppa Meneghelli to bylo 9. místo. No ale Simone Gualdi už byl pohlcen pelotonem a teď tam vidíme americký výběr, který se tam bude starat o ten svůj klenot. Díka ten dresu jede potom Andrew August. Takže teď udávají tempo Američané. Andrew August a žlutý dres Jürgena Nordhagena, to budou dnes dva závodníci, kteří budou hrát prim. Myslím, že ostatní, tedy zbytek pelotonu, to velmi dobře vědí. Tak budou právě sledovat, co budou dělat tihle dva závodníci. Ale je to otevřené pro všechny a právě ta juniorská kategorie by měla závodit od podlahy. Teď už i žlutý dres se posunuje právě za Felixem Ornkristofem, který svým dvorním rozjížděčem, to je ten muž, který tam jede v té helmě, která má možná modrou, možná zelenou barvu. Nemám úplně ten ženský světlocit na to, jaké barvy to budou. A my bychom se měli dostávat do Dubí. Tu tradiční silnici je 55, kterou už nelemují ty výlohy s červenými lucernami. Teď to bude patřit závodníkům, kteří budou stoupat na českou hranici do Cínovce, česko-německou hranici. Tak zde by tedy měla být ta druhá sprinterská prémie, kterou věříme, že se Češi ještě budou rvát. A potom už začíná stoupání na Cínovec. Teď už tam udávají tempo ty dva týmy, které mají první dva závodníky v celkovém pořadí. Tedy norský a americký výběr. Stále to ale nevypadá, že by se to rozjíždělo na tu druhou sprinterskou prémii. A celý ten peloton je pohromadě. Tak kdy to přijde, ten útok na druhou prémii? Ve sprinterské soutěži tedy vede zcela pevně Albert Philipsen. Pak jsou tři závodníci se třemi body, jedním z nich je Krištof Král. Dále vítěz Sena Remain, vítěz té první prémie. A Angela Barr. A tihle závodníci, pokud by chtěli ještě vyhrát tu sprinterskou soutěž, tak se teď musí pokusit
něco vytvořit. Dostává se tam do popředí i Martin Bárta v dresu českého mistra. Teď Martin Bárta má za sebou ale jednoho z Němců. Po pravé straně potom Američané. Je tam i dresy francouzského výběru, tak tady někde už by měla být ta druhá sprinterská prémie. Velmi dobře je teď vidět právě za americkými jezdci puntíkatý dres Andrew Augusta. Teď bohužel vidíme v těch záběrech zase Ondru Majerčíka. A do popředí už se dostává žlutý dres. Ono to stoupání teď přijde každým okamžikem. Jürgen Nordhagen, ten byl v té první litoměřické etapě motorem těch kopců. Zkoušel to nastupovat, hlavně v tom druhém stoupání na Mukařov. A já už jsem závodníky pasoval do Dubí, oni to byli teprve Košťany, takže do Dubí teprve přijedeme. Na tu prémii se to tedy teprve bude rozjíždět, teď ten peloton ale viditelně zvolnil, pokud se to takto nakupilo. To je první litoměřické etapě právě v té jeho druhé části. Právě, že Jürgen Nordhagen nastupoval, co jenom mohl. Zkoušel tam utrhnout všechny, nakonec se vykrystalizovala sedmičlenná skupina. A v tom závěrečném stoupání přes jeho vrchol se potom odpoutal Jürgen Nordhagen a spolu s ním Andrew August. Teď bohužel se objíždí zase velmi prostorné auto. V té včerejší odpolední etapě tam došlo k hromadnému pádu, právě když závodníci míjeli auto, které bylo naloženo kládami. Myslím, že se nic vážného nestalo, ale zhruba 20 závodníků potom, když projíždělo přes to místo pádu, tak nerespektovali pokyny rozhodčích, kteří je zastavovali a projeli tím místem. Všichni těhle závodníci to potom odnesli flastrem, který zněl na 100 Švýcarů, tedy 100 švýcarských franků. Tuto pokutu rozdali rozhodčí zhruba 20 jezdcům. Takže Světová cyklistická federace něco vydělá na těchto závodech. Teď se tam tři Američané starají o tempo, ale to není zatím nějak závratné, aby se potahoval ten peloton. Teď to je spíše takové čekání před bouří. Ještě ta sprinterská prémie, teď závodníci právě budou jíždět do Dubí. A měla by následovat ta sprinterská prémie, která bude pro dnešek asi posledním působištěm pro sprintery. V loňském roce se to tam pokoušelo nějak rozdělit hned v té přípravě na Cínovec, ale nakonec se ta skupinka vytvořila až úplně nahoře na Cínovci. Ještě spurtoval loni i Milan Kadlec, ale potom nebyl členem té grupy, která odjížděla. Na špici i žlutý dres Jürgena Nordhagena. Je tam bledě modrý dres nejlepšího závodníka těch prvoročáků, tedy ročníku 2006, to je Paul Ficke. I od tohle jezdce se docela hodně očekávalo. Myslím, že je tam i černá helma Krištofa Krále, který to bude ještě zkoušet na tu další prémii. Je tam i Senna Remain, vítěz dnešní první sprinterské prémie. Žlutý dres už hodně vepředu, že by to dnes Jürgen Nordhagen zkusil hned od spodu od Cínovce. Rozhodně síly na to má, aby držel tempo. Velmi silný závodník, kterého se bude těžko dostávat z toho žlutého dresu.
Zatím stále to pohromadě, to pole je pohromadě. Měla by už bezprostředně následovat ta druhá sprinterská prémie. Tady možná by to ještě chtělo trošku poladit s rozhodčími, aby ta kamera jela blíže. Abychom se nedívali stále na motorkáře Majerčíka. No, tenhle pohled a možná ten ještě trošku blížší by nás bavil více, abychom mohli rozeznávat ty tváře závodníků. Teď je tam dobře vidět v bledě modrém dresu Paul Ficke, nejlepší závodník ročníku 2006. Za dvěma Američany, kteří jsou z našeho pohledu po pravé straně, potom jde Andrew August, pundíkatem dresu nejlepšího vrchaře. Míhá se tam i žlutý dres vedoucího závodníka celkového pořadí. Myslím, že tam znovu popojeli Martin Bárta. Všem přece jenom rozhodčí nám v tom výhledu trošku zavazí. Závodníci tedy vyjíždějí z Dubí. Nevím přesně na kterém místě má být ta prémie, někde v blízkosti parku. Teď už to vypadá, že jsme v lese. Fotograf Pepa Weishaar vyfotí celý ten peloton na motorce, kterou řídí výborný vynikající závodník Libor Matějka, vynikající vrchař. A teď už je cedule, která oznamuje blízkost té prémie. Tak kdo zabojuje o ty další bodíky a o ty další vteřiny? Teď se ten peloton roztáhl přes celou šíři té široké silnice. Dříve vyhlášené E55. Ale i když tam byla vidět po levé straně ta cifra, která možná označovala kilometr do prémie, tak teď to ze závodníky nic moc nedělá. Do té prémie byl 1 kilometr. Děkuji za ty zprávy od Jirky Patrase. No a teď už to začíná. Myslím, že tam znovu Senna Remain, který si veze za sebou dres, který z této vzdálenosti nejsme schopni rozeznat. A řekl bych, že to je znovu Nizozemec Senna Remain. A samozřejmě bych si já i čeští diváci moc přál, aby tam byl i Krištof Král, ale ten tím závodníkem rozhodně není. Tak teď, jestli to bylo 500 metrů do prémie, či prémie samotná, to bohužel z této vzdálenosti nejsme schopni rozeznat. Bychom si samozřejmě přáli, aby ten řidič motocyklu jel trochu blíže k tomu pelotonu, protože tenhle záběr opravdu není moc průkazný. My se dozvíme, věřím, ve velmi krátkém čase výsledky té druhé prémie. Takže startovní číslo 62, to nebyl Senna Remain, byl to jeho týmový kolega Sir Slachtheart, ten si tedy připisuje 3 body. Druhé místo na této prémii obsadil Švéd Linus Larsson, ten si tedy připisuje 2 bodíky. No a za 1 bod si tam přispurtoval Kasper Hoogland z norského národního týmu. Tak vypadá to, že opravdu ten dres zbyde Albertu Philipsenovi, či zbyde asi to špatné slovo, že si jej vybojuje Albert Philipsen.
No a teď už se začíná stoupat to táhle stoupání na Cínovec. Vepředu stále ten juniorský výběr Norska, který tam veze Jørgena Nordhagena. Už podle těch pohybů vidíme, že se to hodně zvedlo. Jørgen Nordhagen, ten může využívat služeb Mikala Uglehuse, Kaspera Hoglanda, Andrease Váreho, Inara Ingebrigtsena. Teď je znovu nástup jednoho z Italů. Nebo to bude švédský národní dres. Možná, že v tomto případě to vypadá spíše na Švédy. Linus Larsson, ten si vybojoval body na té rychlostní prémii, tedy na té sprinterské prémii. No a teď těžko rozeznat ten odstín té barvy a či ten závodník má ještě žluté pruhy, jestli to Ital nebo Švéd. Možná, že se dozvíme to číslo, které zkouší unikat na prahu toho stoupání na Cínovec. Ondra Majerčík na té červené motorce, kterou vidíme v těchto záběrech asi nejvíce. Myslím, že už nahlásil to číslo, které se pokouší unikat z pelotonu. No a teď má k dobru nějakých 50 metrů. Tenhle závodník, kterého já bych usuzoval opravdu reprezentanta Švédska. Protože mi přijde, že Italové mají trošku jinačí odstín. Zatím nám stále nebyl identifikován. Rozhodčí mi na špici stále neměná situace. O žlutý dres se tam stará norský nároďák, Američané potom o Andrew Augusta. No a jsme na výjezdu z Dubí a tady už začne to stoupání, které vyústí až na 23. promiňte, na 31. kilometru v Cínovci. Ovšem ta prémie je situována ještě na začátku toho stoupání, tak bude to Ital nebo švédský dres. Je to nakonec Ital a je to znovu Simone Gualdi. Takže typ se švédským dresem nevyšel. Odstíny se trochu pletou, hlavně mě jako komentátorovi. Simone Gualdi, který to už zkoušel před Dubím, tak tady si znovu zkouší vypracovat krátký náskok do toho stoupání na Cínovec. Pamatujeme si tady velmi aktivního Kiana Aidebrexe, který jel do toho předloňského ročníku, jako jeden z velkých favoritů. Nakonec mu to stačilo v úvozovkách pouze na 5. místo, ale tady hýřil velkou aktivitou právě na Cínovec, ale nebyl schopen nastoupit a vytvořit si nějaký větší rozdíl, tak jak teď se děje Simone Gualdimu. Závodníkovi, tedy byl druhý v tom etapovém Nations Cupu, který probíhal 21. až 20. dubna právě v Itálii při té rojice juniorů. Dále 9. místo na Coppa Andrea Meneghelli. To jsou zatím nejlepší výsledky, kterých dosáhl Simone Gualdi. Na závodník italského výběru, který jsem přivezl trenér Edoardo Salvoldi, už který se dříve staral o juniorskou reprezentaci Itálie na dráze, už který je ověnčen několika tituly mistryň světa. Teď už se stará o silnici, ale mohli jsme ji vidět naposledy i na Grácii, kdy se staral o ženský silniční nároďák.
teď už na špici, Američané na špici pelotonu. Je tam vidět velmi dobře i žlutý dres Jürgena Nordhagena. Tak Simone Gualdi stále nějakých 50 metrů náskoku. Závodníci se budou dostávat postupně až na 31. kilometr. Na tu prémii jim chybí ještě nějakých 5 kilometrů toho dnešního největšího stoupání. No, možná, že největší bude potom ještě z Litvínova nahoru na Mníšek. Teď jsme tam mohli vidět ty zpomalovací retardery, které dříve zastavovaly kamiony, kterým se lhaly brzdy při sjezdu do Dubí. No a tempo jedou Američané. Je tam vidět i Andrew August. Díka té dresu, ten rozhodně bude sportovat na ty sprinter, na ty vrchařské prémie. A bude bojovat dnes i o vítězství etapy a o nějaký posun s Jürgenem Nordhagenem. Ovšem Jürgen Nordhagen, ten je zařazen těsně za tím americkým dresem. Teď stále tempo Američanů, věřme, že tam bude dobře postaven i Pavel Šumpík, tedy Čech, který atakuje tu top ten první desítku. Zatím na 11. místě, ovšem do první desítky mu stačí 4 vteřinky. A to dnes bude znamenat zůstat v první skupině. Tím jsme Pavla Šumpíka v záběrech moc neviděli, což asi není škoda. Tady v téhle přípravě je potřeba zůstat někde v háku, neplýtvat tou energií. Dnes to bude velmi dlouhá etapa. Tím se závodníci nedostali ani do její třetiny. Stále tedy Američané rozjíždějí tempo pro Andrew Augusta. Tak teď je velmi pěkný záběr, takové bychom si přáli. Vidíme tam právě Andrew Augusta. Tempo pro žlutý dres, tam jede jeden z norů. Myslím, že to byl Andreas Váre, který tam jel to norské tempo. Teď krásné záběry. Tady Jürgen Nordhagen. To je Ingebrigtsen, tady Dominik Dunár, před ním Martin Ryška. To je úplné čelo pelotonu. Takže Ingebrigtsen, Nordhagen, Andrew August. Dopředu se dostávají i Francouzi. Matteo Barusel, ten je vítězem té juniorské Paříž-Roubaix, takže vynikající závodník. Tady vidíme Martina Bártu v krátkém záběru. Ty světlé oranžové dresy, spíše bílé dresy, které mají takový oranžový podklad, to jsou Nizozemci. Tady Dominik Dunár. Ukazuje se nám tam v závěru Sjer Slachthart, ale stále neměný obrázek. Ingebrigtsen tam táhne Jürgena Nordhagena, za kterým potom číhá Andrew August. Dominik Dunár nastupuje. Tak Dominik Dunár to teď zkouší v samostatném úniku. Slovák, který jezdí v barvách nizozemského Willebrord Will Forright. Teď přidal na tempu, zatím se dostává do samostatného úniku, nikdo nevyrazil za Dominikem Dunárem. A ten peloton už má první ztráty, už tam vidíme nějaké závodníky mezi auty. Stále Dominik Dunár má nějaký 20-vteřinový náskok, promiňte 20-metrový náskok. Ne 20 vteřin, to bude možná až za chvilku. A zatím se nikdo nepřidává k Dominiku Dunárovi.
Zatím ten konec pelotonu vypadá velmi vyrovnaně. Tady to ještě nemělo žádnou ambici se rozpojit. Uvidíme, zdali přijde přitlačení na pilu od žlutého dresu, od kterého se to očekává. Jürgen Nordhagen, ten byl velmi aktivní právě v téhle královské etapě lodní. Loni se to jelo trošičku jinak. Závodníci poté, co vystoupali na Cínovec, jeli až k vodní nádrži Fláje a teprve potom sjeli dolů do Litvínova. Letos budou sjíždět přece jenom něco dříve přes dlouhou louku do Oseka. Tady kanadské problémy na konci pelotonu. Odpadnout na začátku etapy takto brzo, to by nebyl žádný met. To by pro Kanaďana zavánilo limitem. Dominik Dunár je mezi tím téměř dostižen. O tempo se tam stále stará Nor Ingebrigtsen. Který má za sebou žlutý dres. Svého lídra. Je tam vidět i ten puntíkatý dres Andrew Augusta, takže teď neměný obrázek a to tempo je teď velmi vyrovnané. Ingebrigtsen jede to tempo vyrovnaně právě pro Jürgena Nordhagena a z tohoto velmi rychlého tempa se bude velmi těžko odjíždět. Stále Storm Ingebrigtsen, Jürgen Nordhagen. Je tam vidět i Andrew Ogast. Je to sice natažené, ale vypadá to, že ten peloton drží stále kompaktní. Zezadu nikdo neodpadá, dopředu nikdo nenastupuje. To je obrázek těch posledních chvílek. Storm Ingebrigtsen stále točí tempo pro svého lídra. Velmi široká, velmi přehledná silnice. Přistoupání nahoru na Cynwald. Dříve ten největší přechod do východního Německa, tedy do Saska, které bylo součástí Německé demokratické republiky. Hodně pamětníků si vzpomene na Trabanty, kterými přijížděli právě naši sousedé. Tak co to natažení udělá? Zatím v celku nic. Storm Ingebrigtsen, za ním v pohodě jedoucí Jürgen Nordhagen, ještě více v pohodě, potom vypadá Američan Andrew Ogast. Už jsme se tady zmiňovali o tom jeho vítězství na Grand Prix West Bohemia, kdy odskočil ze čtyřčlenné skupiny, která spolupracovala, měla luxusní náskok 3 minut. No, Američan Andrew Ogast, ten si vyrazil prostě sám. Sice nás to všechny zaskočilo, že Američan 60 km před cílem zaútočil, ale Andrew Ogast dotáhl ten svůj samostatný únik až do úplného konce. Tady máme ty oběti toho velmi rychlého tempa Storma Ingebrigtsena. Díváme se, kde uvidíme nějaké české závodníky. Při těch záběrech zezadu tam byl vidět Martin Bárta. Jako jezdec, který z Čechů jede na nejlepších pozicích. Tady se ukazuje, že v Maďarsku nejsou žádné velké kopce. Maďaři tedy nestoupají nijak závratně nahoru. Myslím, že tady Adam Pešek bojuje v červených tretrách o setrvání v pelotonu. Jezdec, který je výborným dráhařem, ty kopce mu nejdou až tak, jak by si asi přál. Ale vypadá to, že i ve špici se zvolnilo.
celý ten peloton se kupí. Martin Bárta tam vykukuje na levé straně. Stále Storm Ingebrigtsen. Za ním Jürgen Nordhagen. A Andrew August, to je neměný obrázek. Do špice si dojel v bledě modrém dresu i Paul Fitzke. Teď tam přijíždí i bílá helma, nevím, zda je to Štěpán Zahálka nebo Jan Bittner, který tam pováží Martina Bártu. Takže teď vepředu české duo. Myslím, že je to Jan Bittner, který tam veze Martina Bártu. Není už někdo z toho saského výběru, tedy v těch světle zelených dresech. Tak Martin Bárta teď na výborné pozici. S tempem, se kterým mu tam pomáhá. Myslím, že je to Jan Bittner. Štěpán Zahálka, ten měl včera obvaz na noze. Tak Martinu Bártovi se rozjíždí ta prémie. Asi myslím, že ten vrchol už by měl přijít každým okamžikem. Tím dobrá zpráva to, že čeští závodníci spurtují jak na těch sprinterských prémiích. Tak teď i obody do vrchařské soutěže za Martinem Bártou, potom dvojice Lucemburčanů. Je tam stále Storm Ingebrigtsen, který veze za sebou svůj žlutý dres. Jürgena Nordhagena. A Martin Bárta vypadá v pohodě, ten kopec dobře zná. Myslím, že na něm často trénoval. Ale myslím, že my už bychom to měli mít velmi blízko k té prémii. Takže stále Jan Bittner, za ním Martin Bárta. A to by byla velmi dobrá zpráva, že čeští závodníci jsou takhle dobře vrchařsky vybavení a vrchařsky disponování. Do prémie už to je méně než 1 kilometr, tady ještě proběhne občerstvení. Zatím to vypadá, že ti závodníci si neberou žádné pití. Zatím velmi krátce po startu a asi není až takové pekelné horko. Ty květnové termíny jsou velmi ošemetné, co se týká počasí. Pamatuji si na závodě Míru, když bylo úplné horko, pamatuji si ovšem, když také celý propršel. Právě loni to byla velmi těžká etapa ve velmi chladném počasí. Teď tady jeden z německých závodníků si mával podávání bidonu, ovšem z této levé strany. Myslím, že to je téměř na pokutku. Jsem si jistý, jak je to napsáno v reglementu, ale většinou se ten bidon podává z pravé strany. Honza Faltýnek tady ve svém slámovém kloboučku, tedy Honza táta Jan Faltýnek, ten potom závodí v tom druhém českém výběru pod hlavičkou Roman Kreuziger Cycling Academy. No a stále je tam dvojice Čechů, tedy Jan Bittner a spolu s ním Martin Bárta. Tak co Martin Bárta, popojede dopředu, Andrew August si tam vyjíždí na tu prémii. Andrew August, za ním jeden z Estonců. Takže Andrew, promiňte, je to Belgičan, který je za Andrew Augustem. Takže Andrew August teď spurtuje o první vrchařské body. Andrew August, za ním jeden z belgických reprezentantů. Z Belgičanů zatím nikdo nemá body ve vrchařské soutěži. Takže teď Andrew August do té prémie, to bude nějakých 500 metrů. Belgičanů mají body Jano Vidar,
a Nils Driesen. Bohužel my nevidíme, jak ta prémie dopadne, ale myhl se tam i žlutý dres Jergena Nordhagena. Ten spurt jsme bohužel nezahlédli. Ale myslím, že tam byl vidět jak žlutý, tak puntíkatý dres. Takže Jergen Nordhagen spurtoval s Andrew Augustem. Věřím, že se dovíme za chvilku výsledky té prémie. No a teď to bude... ještě v takovém stoupavém duchu. Mírný sjezdík, ale ta silnice by měla pokračovat potom po česko-německé hranici. Ještě takovým krátkým stoupáním. I za tou prémií. Tady to máme ten okamžik. Zde loni odjela čtyřka závodníků. Právě Milan Kadlec mladší, ten spurtoval na prémii, ale potom svěsil a tady mu ta skupinka ujela v těchto místech. Teď to tam také vypadá, že se formuje nějaká čtyřka, ale možná je to jenom natažený peloton. Lucemburský dres. Teď hodně vidět vepředu. Felix Orn Kristoff z norského nároďáku, ten se také posunul v této fázi závodu na ty první pozice. Je tam vidět i český dres, to si myslím, že by měl být Pavel Šumpík. Bohužel tyto záběry nejsou velmi průkazné. Takže americký a norský výběr. Tady nahoře na Cínovci přece jenom trochu fouklo. Vidíme tam závodníky, jak se řadili z té pravé strany a myslím, že tam byl vidět i Pavel Šumpík, což je pro nás velmi dobrá zpráva. No a teď už se nastupuje. Teď se to tempo rozjelo hodně Andrew August a Jürgen Nordhagen. Teď pokoušejí odpoutat od zbytku pelotonu. Dobře na pozoru, je tam podle mého soudu i Pavel Šumpík, který je teď úplně ve špici, tak jak se sluší a patří na závodníka, který bude bojovat o první desítku. Projíždíme Cínovcem. A měl by následovat už sjezd. Když teď se to ještě podrží v takovém houpavém duchu právě po té česko-německé hranici. Ten sjezd bude následovat až později. Tohle jsou ty hraniční silnice. No a tady se jede velmi ostré tempo. Teď Felix Orn Kristoff jede velmi zostra. Takže Felix Orn Kristoff, za ním žlutý dres. Norové si teď rozjíždějí to tempo v tom houpavém duchu. Dostávám zprávu, že tím závodníkem, kterého já jsem označoval jako Jana Bittnera, byl opravdu Štěpán Zahálka. Teď nastupuje Andrew August. Andrew August, kterého samozřejmě musí kontrolovat Jürgen Nordhagen. No a dělá se tam skupinka nějakých 15 závodníků.
zatím to pole, ale zůstává pohromadě. Teď to vypadá na jednoho z Francouzů, který tam zlehka odskočil, ale peloton zatím zůstává celku pohromadě. My zatím nemáme ty zprávy o tom, jak dopadla ta vrchařská prémie. Věříme, že se to k nám nějakým způsobem dostane. Zatím v tomto případě se díváme na konec pelotonu, který se rve, ale samozřejmě bude zajímat zejména ten začátek. Teď se bohužel asi dostáváme mimo signál. Tak, tady je znovu čelo pelotonu, kde je vidět ty útoky žlutého dresu. Jürgen Nordhagen, ten se tam mohutně tesal s Andrew Augustem o to vedení. Mezi těmito dvěma je pouhých 15 vteřin. Takže vítězství v dnešní etapě to hodně napoví o pozdějším vítězi celého závodu míru juniorů. Andrew August to rozhodně zkoušet bude. Viděli jsme jej tam už několikrát dnes v nástupu. Tady bohužel záběr ze zadu, teď se dostáváme trochu mimo signál. Teď tady máme nástup jednoho z podvoláků. Vidíme, jestli to je Patrik Goščurný, který by měl být tím jezdcem na celkové pořadí u Poláků. Ale ten peloton je stále hodně pohromadě. Bohužel největším hercem našeho přenosu je stále rozhodčí Majerčík, který sice vyhání tu motorku. Obrázek, který nevídáme na závodech té první kategorie, ať už to jsou klasiky anebo Tour de France. Tam bohužel víme o hodně méně, o rozhodčích na motocyklu. Věřím, že k tomu má svoje důvody a bojí se o bezpečnost závodníků, ale v tomto případě by mohl jet minimálně vedle toho motocyklu kameramana. Tak už tady máme výsledky vrchařské prémie. A té vrchařské prémii zvítězil Jano Vidar, který si připisuje 3 body. A ten už 3 body ve vrchařské soutěži má. Takže bude jich mít tedy 6. I když na vrchařských prémiích se rozdává více bodů než na těch sprinterských, tam tedy bude větší bodový zisk. A my si zkusíme udělat to virtuální pořadí vrchařské soutěže. Mám tedy 4 čísla na té vrchařské prémii. Myslím, že tam boduje 5 závodníků.
6, 4, 3 a 3, 2 a 1 bod. To je tedy bodování na těch vrchařských prémiích. Takže Jano Vidar, ten má v současné fázi závodu na svém kontě 9 bodů. Andrew August, ten získal body 3, má jich tedy 11 a zůstává v tom puntíkatém dresu. Se startovním číslem 25 tam potom na té prémii bodoval i žlutý dres Jürgena Nordhagena. Ten si tedy připsal 4 body a má jich celkově 8. Takže zatím 11 bodů ve vrchařské soutěži má Andrew August a zůstává tak v tom puntíkatém dresu. A myslím, že teď se ten puntíkatý dres pohybuje bezprostředně ve špici. Takže si drží ty pozice. Popojel tam i Paul Ficke v tom bledě modrém dresu. Nejlepšího prvoročáka je tam ale stále vidět i Jürgen Nordhagen, který za Felixem Ornem Kristofem stále se udržuje na pozicích. Odlevá tedy puntíkatý dres Andrew Augusta. A teď nástup jednoho z Dánů. Dánové včera byli velmi aktivní. Ať už to byl Albert Philipsen, který byl odskočen na té sprinterské prémii. Potom Dánové měli v prvních 5 závodnících rovnou 4. Ale rybník všem vypálil Krištof Král, ze kterého jsme měli velkou radost. Tak teď ten dánský nástup. Teď se dozvíme to číslo toho unikajícího závodníka. A závod by měl teď začít sestupovat po té, co projedou Vítížkou obcí, která, a tou další obcí, která má ten jihomoravský název, tedy Mikulov, tak by měl začínat sjezd. Teď jsme v Novém Městě, nikoli na Moravě, kde se bude konat světový pohár horských kol za 14 dní. A stále tam je jeden závodník odskočen, ale vypadá to, že bude pohlcen pelotonem. Takže před tím sjezdem, který bude do Oseku a potom dále do Litvínova, celé to pole pohromadě, máme tam takový samostatný únik, ale ty trojice jezdců se vydává dopředu. Teď trojka jezdců. Podle těch obrázků zatím není moc poznat, kdože to bude. Ten dánský dres snad zůstal vepředu. Myslím, že je tam jeden z Nizozemců, to je ta světlá barva. Je tam znovu Itál a myslím, že znovu je to Simone Gualdi. Přijíždí tam podle mého soudu i Dominik Dunár a jeden z Poláků. Doskakuje si tam další světle modrý dres a to je Paul Ficke. Nebo někdo se Stonců. Takže teď vepředu sedmička závodníků, která se ovšem ohlíží. Nizozemec, ten tam vybízí k tomu točení na špici. Teď Dominik Dunár, toho poznáme dobře podle té žluté helmy. Tedy slovenský reprezentant, ale vypadá to, že se to celé spojuje. Teď polský nástup závodníka v červeno-bělé košulce, ale měl by následovat sjezd do Oseku. To pole je natažené, ale kompaktní. Takže nepodařilo se nikomu z těch unikajících závodníků vytvořit nějaký rozdíl. I žlutý dres tam je velmi hodně vepředu.
Simone Gualdi, ten odstupuje ze špice, no a čeká se, teď se nepojede. Takže ten pokus o únik v sedmi lidech v tomto okamžiku neklapnul. Teď znovu Dominik Dunár. A je tam jeden ze zelených jezdců toho regionálního výběru Saska. Znovu tam zůstává i Simone Gualdi. A ta trojice si přece jenom vytváří mírný náskok, dojíždí tam k ním ještě další dva, takže vepředu se formuje pětice závodníků. No a ta pětka přece jenom vytváří nějaký rozdíl mezi sebou a pelotonem. Pan rozhodčí už jde odečítat ta čísla, která se vzdalují z pelotonu. No a teď to vypadá, že ta pětka výborně spolupracuje. Točí se tam. A ten peloton teď nejeví velké známky aktivity, takže tenhle pokus o únik vypadá velmi nadějně. Myslím, že součástí toho úniku jsou Dominik Dunár a Simone Gualdi. Ta žlutá helma by měla být průkazná. Ovšem rozhodčí nám teď snad řeknou ta čísla skupiny. No, ta pětice teď má nějakých 20 vteřinek. Bychom se tam mohli dovidět ta čísla, protože myslím, že ten motocykl, který teď jede za závodníky, tak patří našim kamerám. Je tam tedy estonský, italský dres. Je tam dres slovenské reprezentace a je tam jeden z Italů. Už dostáváme ta čísla. Takže pětice ve složení Patrik Fritkjar. To je člen dánské reprezentace. Dále je tam opravdu Dominik Dunár. To jsme poznali bezpečně v té žluté helmě. Je tam také Marcel Skok, takže nebyl to ten výběr Saska, ale byl to slovinský dres. Ten další dres opravdu patří Simone Gualdimu, tedy členu italského výběru. A se 140 je tam Kamiel Eman, tedy ne Estonec, ale Belgičan. Tady se díváme na závodníky, kteří se snaží dostat zpět do pelotonu. Bojuje tady jeden z reprezentantů amerického výběru, jinak Američan Andrew August, ten samozřejmě je tím, kdo atakuje v kopcích a teď je to mohutně nataženo tady na těch hodně návětrných rovinách Krušných hor. Závodníci projedou Mikulovem a nastane ten sjezd do Oseka. A tady se díváme, jak se bojuje o setrvání v pelotonu. Tohle není příjemná situace pro tohoto amerického jezdce. Nás by ale znovu zajímalo, co se děje vepředu. Tady je ta pětka, která má 25 vteřin náskoků, Dominik Dunár na špici, za ním Simone Gualdi. Je tam dán Patrik Fritkjar. Teď ta pětka spolupracuje velmi dobře. Patrik Fritkjar v dánském dresu na špici. Za ním Belgičan Eman.
Dominik Dunár, Marcel Skok a Simone Gualdi. To je složení té první pětice. No a ta pětka zatím vzorně spolupracuje, takže to vypadá, že opravdu v těchto okamžicích se odpoutá tahle pětice od celého zbytku pole. Poslední údaje hovořili o 25 vteřinách. Po tom sjezdu následuje krátká rovina, kdy se závodníci dostanou z Oseka přes Litvínov až na Hamr. A odtamtud začne zase stoupání. Teď Simone Gualdi na špici. Na ním už je to potom belgický dres, který patří Kamielu Emanovi. A ta pětice už bude klesat v tom velmi prudkém stoupání, promiňte, klesání. Teď Marcel Skok poodjel, je zde v zeleném slovinském dresu. Marcel Skok, za ním Kamil Eman, člen belgické reprezentace. Teď Marcel Skok odskočil tak, že nestíhá ani ten zbytek skupiny. V tom sjezdu budou nějaké serpentiny až právě do Oseku. Bohužel nevidíme přesně to, co bychom si přáli. Ale vypadá to, že závodníci už nejsou. Tahle pětka už není v optickém kontaktu s pelotonem. A zatím to vzorně spolupracuje, tahle pětice. Takže ten náskok se velmi zjevně bude asi navyšovat. Tady se díváme na konec pelotonu, kde budou ti bojovníci o setrvání. My se můžeme mrknout, jakže to letos jde těm závodníkům, kteří jsou součástí té první grupy. Simone Gualdiho už jsme si představovali. Marcel Skok, ten má za sebou letos už docela dost závodů, 9 závodních dní a 906 kilometrů. Ovšem nejsou to žádná umístění ani v první desítce. Simone Gualdi, ten tedy obsadil druhé místo na juniorské Eroice. Dominik Dunár, ten už také letos 850 závodních kilometrů, ale také to nejsou žádná umístění v první desítce. Ani zatím na závodě míru nedokončil Edry Saxobank Classic, které bylo minulou sobotu v Harelbeke, ani Trofeo Liberazione v Itálii. Takže pro Dominika Dunára teď pokus o největší výsledek sezóny. Kamil Eman, ten letos už 15 závodních dní vyhrál první etapu na Tour de Bocage. Celkově 6. místo potom v generální klasifikaci Trixos Tervancuj Limburg. Ale také nedokončil juniorskou Eroiku. Ovšem 1.7. a 1.5. místo v celkové klasifikaci etapových závodů, jeden v Belgii, jeden ve Francii. Takže Kamil Eman, ten na tom je hodně dobře. Tak už se díváme na tu pětku. Simone Gualdi teď jede úplně na konci té skupiny. Ital, kterou jsme si jmenovali, druhé místo z etapové juniorské Eroiky.
Před ním je potom Kamil Eman, který už letos má jedno vítězství. V první etapě Tour de Bocage d'Olern. Tak vypadá to, že Simone Gualdi tady nespolupracuje s tím zbytkem té pětice. Simone Gualdi tady dělá vrátného těm čtyřem závodníkům. Před ním v drzeném dresu Marcel Skok. Ze špice právě střídá Dominik Dunár, na kterého jsme se teď podívali v tom krátkém prostřihu. Tady to ještě bude chvilku stoupat před tím sjezdem do Oseku. Ono se to tak vlní tady na té hranici Krušných hor, které už jsou znovu zalesněny, už to nevypadá tak krušně, jako když ty chemičky dole v Polabí jeli opravdu na doraz. Přece jenom těch čmůdíků už je dost méně. Teď Patrik Fritkjar na špici té grupky. A vypadá to, že i Simone Gualdi se zapojil do toho točení. Patrik Fritkjar, ten byl čtvrtý v tom včerejším spurtu. Letos druhé místo v Omloop van Borsele. No a zvítězil v celkové klasifikaci Trixo Stefan Zuid-Limburg. Takže Patrik Fritkjar, který je teď na špici, ten už má letos jedno etapové vítězství v závodě, ve kterém byl potom pátý další člen téhle skupiny. Tedy ten muž, který právě jede na špici, Kamil Eman, teď už je na špici Dominik Dunár. A zezadu se tam blíží ještě nějaká trojice, ale pak už není vidět vůbec nic. Ta ztráta je ohlašovaná na 15 vteřin a opravdu se tam vynořuje peloton, který je velmi, velmi blízko. Teď nejprve do té pětky dorazí trojice jezdců. Takže vepředu bude nějaká osmičlenná skupina. Je to dokonce čtveřice závodníků. Takže tam byl vidět Němec, byl tam ještě jeden z dánských dresů. Takže vepředu bude devítičlenná skupina. Ten peloton byl sice hodně blízko, ale zase ne tak blízko, aby bezprostředně dojel tuhle grupku. Tady znovu Simone Gualdi, tedy jezdec v modré kombinéze italského nároďáku, už vyčkával. Ten zatím s tím tempem na špici nejvíc předpažuje. Ten střídá úplně nejméně. Takže tady devítka jezdců, je tam jeden z Dánů, jeden z Francouzů. Pátý, dva dresy budou patřit asi Nizozemcům. Takže vepředu tedy v tomto okamžiku se tvoří devítičlenná skupina. Takže do té grupy přijel Theodor Storm, to je Dán, který včera obsadil ve spurtu třetí místo v té odpolední etapě. Teď se právě ocitá na špici Theodor Storm. Jsou tam dva Nizozemci, Sjers Lachthart a Senna Remain. A přijel tam také francouzský závodník Matt Barusso. To je ten jezdec se startovním číslem 115. V celkové klasifikaci je z těchto jezdců na tom nejlépe Senna Remain, ten je na sedmém místě s 51 vteřinami ztráty na vedoucího Nora Jørgena Nordhagena. A myslím, že na tohoto závodníka si budou muset dát velký pozor právě ti nejlepší. Theodor Storm, který je potom na desátém místě. Jeho ztráta je 55 vteřin.
On je na 9. místě s 55 vteřinami. Na ním už je 7 vteřin, potom na 11. místě Pavel Šumpík. Takže vepředu 9 závodníků. Skupina, která se teď rozšířila, tu čtyřku, která dorazila zezadu. No a uvidíme, jak hodně společnou řeč najde tahle devítka. 9 závodníků, to už je docela velká skupinka, která se potom může pohybovat velmi dobře, pakliže budou spolupracovat. Zatím ten náskok zní 200 metrů. Ale zezadu hlavně ti závodníci, kteří bojují o celkové pořadí, budou se muset být na pozoru právě před tou grupkou, kde jsou 2 závodníci z první desítky. Teď se bohužel ocitáme mimo signál, tak to bude vypadat dojezd v Olbernhau. Tradičně mezi těmi sportovišti, tou halou, na které se hraje házená, a fotbalovým stadionem. To je ta ulice, ve které se dojíždí v Olbernhau. Už po 28. Takže už tradiční etapové město. My se teď tedy krátce odmlčíme. Tohle místo, či ten sjezd do Oseka, ten není vykryt signálem.
špici devítičlenná skupina, která už by teda měla být dole z kopce a měla by přijíždět někam do Litvínova. Ale po tom sjezdu už tady přicházejí zprávy, že se ten peloton přibližuje, že už by tam mělo být pouhých 5 vteřin rozdílu. Zatím ta devítka ale hájí nějaký, možná drobný, ale stále náskok. A závodníci by měli být v Litvínově, ale opravdu ten peloton se tam vynořuje velmi, velmi blízko. Vidíme, jak dlouho té devítce vydrží ta spolupráce, kdy to vzdají, pokud vidí ten peloton za sebou. Teď i Simone Gualdi se tam podílel na tom tempu. Ten dlouhý sjezd, který opravdu vyústí až v Litvínově, ale peloton je opravdu velmi, velmi blízko. Devítka, ve které je Patrick Fritkjar, Dominik Dunár, Marcel Skok, Simone Gualdi, Kamil Eman, Theodor Storr, Storm Senaremain, Pim Luchthardt a Matt Barusso. Ta už vypadá, že každým okamžikem bude pohlcena pelotonem, ale stále ta devítka má nějakých 200 metrů. Poslední údaje tedy byly něco k 5 vteřinám. Teď se mi zdá, že to zase malinko vzrostlo, že ten peloton se trošičku vzdálil od té devítky, která stále to tempo udržuje velmi vysoké. A ještě prvé teď se vynořuje na tom obzoru zbytek startovního pole. Teď tam byly vidět dva dánští závodníci na špici, Theodor Storm v zeleném dresu, Marcel Skok, dva Nizozemci, tedy Senaremain a Sjers Luchthardt. To jsou ti jezdci v takových bílých, téměř až bílých trikotech. Ona pod tím probleskuje přece jenom oranžová barva. Tady projedou kolem té odbočky na ten známý zimní stadion v Litvínově. Stadion Ivana Hlinky. A budou na největší sestupové pozici toho sjezdu. Ovšem hned za Litvínovem. Závodníci budou pokračovat na Hamr a začne stoupání na další vrchařskou prémii na Mníšku. Marcel Skok, ten si volá pro občerstvení. Všem teď to bude velmi těžké, protože teď se tam to auto rozhodně nedostane. Jestliže je to tak blízko v tomto okamžiku, jestli tam byl rozdíl nějakých 200 metrů, tak rozhodčí rozhodně nepustí žádné auto s občerstvením. Měli jsme Dominika Dunára, slovenského reprezentanta. Stále Marcel Skok na konci. Patrick Fritkjar si tady sahá do kapes, tedy muž v dánském reprezentačním dresu. To je na konci té skupiny, potom zůstává Kamil Eman spolu s Marcelem Skokem. No a ta devítka stále vypadá, že by mohla spolupracovat. Teď oba Nizozemci to táhnou přes tu špici. Senaremain a Sjers Luchthardt. Točí se to tady v kolotočí. Marcel Skok, tedy Slovinec, ten se neúčastní. Dominik Dunár před ním. Teď Nizozemci Remain a Luchthardt. A tady je zbytek pelotonu, který táhnou Američané. To nebezpečí tam bezprostředně vzniká. Jak už jsme si říkali, Senaremain na 7. místě. Na 9. potom Theodor Storm, takže tady je potřeba jet. Ta informace se asi dostala k závodníkům. Američané teď jedou tempo pro Andrew Augusta.